A zase okenko pro začátečníky, FED se vlastně tímto zvyšováním úrokových sazeb snaží, aby se z Ameriky nestala další Zimbabwe. Ahoj, moje jméno je Ondra a vy vítejte u dalšího investičního videa. Asi už víte, že momentálně se jako investoři nacházíme v dost nejisté době. Po velmi úspěšném investičním roce 2021, kdy rostlo snad téměř všechno, je rok 2022 zatím hodně nejistý a akcie tak jiná aktiva zatím klesají. To však neznamená, že to tak zůstane celý rok 2022. V tomhle videu by se teda chtěl podívat na ty zásadní zprávy, které hýbou jak tím zahraničním akcovým trhem, tak tím domácím u nás v České republice. Protože ve výsledku všechny tyhle zprávy nějakým způsobem ovlivňují, kam se naše portfolia v blízké budoucnosti vydají. Takže jako první zásadní zprávu tady máme poslední zasedání Fedu, což je americká centrální banka. Hlavním tématem samozřejmě bylo zvyšování úrokových sazeb. Takže si řekneme, co se stalo, o čem konkrétně jednali a proč na to trh zareagoval spíše negativně a šel dolů. Další zpráva už je spíše pozitivní pro nás české investory. A to je ta, že sponzor dnešního videa, broker XTB, kterého mnozí z vás aktivně využívají, zavádí formulář V8Ben. Takže si řekneme obecně, co tento formulář znamená, proč je to pozitivní zpráva a vlastně i nutnost, pokud chcete investovat do amerických akcí. Dále se podíváme na kvartální výsledky některých amerických obrů, jako je Apple, Microsoft a Tesla. A zhodnotíme si je, protože věřím, že spoustu z vás do některé z těchto společností sami investujete. Další velkou novinku nám připravila zakladatelka fondu ARK Invest Katy Wood ohledně Bitcoinu a správce hedžových fondů legendární investor Bill Ackman ohledně Netflixu. A s velkou pozitivní novinkou přichází i společnost Disney ohledně jejich streamovací služby Disney+. Plus. A jako poslední velkou zprávu na tom našem malém českém rybníčku nám připravila PPFK založená zesnulým Petrem Kelnerem, která zase a znovu zasahuje do české burzy, nicméně ne moc pozitivně. Takže jak vidíte, je toho zase hodně, co musíme probrat, já už to dále nebudu protahovat, pokud se tak ještě neudělali, dejte mi like pod tohle video a pojďme rovnou na první zprávu a to je FED. Všichni asi známe naši Českou centrální banku a jak vlastně dokáže ovlivnit životy nás všech. A teď si představte něco minimálně stokrát mocnějšího a to je FED, americká centrální banka. FED ovlivňuje jak americkou ekonomiku, tak americký akciový trh, na kterém, věřím, většina z nás investujeme. Fed měl 26.1. své zasedání a kdybych vám měl shrnout něco z toho dvouhodinového proslovu, byly by to asi tyhle tři podstatné věci. Ta první by byla, že Fed do března 2022 pomalu hodla snižovat a následně zastavit odkupy dluhopisů a zastavit tak rozšiřování své rozvahy o další aktiva. Jinými slovy, pro začátečníky to znamená, že Fed bude zpomalovat svoji tiskárnu na peníze a vlastně bude zpomalovat podporu pro americkou ekonomiku. Za druhé, Fed bude konečně v březnu zvyšovat úrokové sazby, a to buď o čtvrt až půl procentního bodu. To bude mít za následek zdražování úvěru po celé zemi a taky omezení utrácení obyčejných lidí. To se pak samozřejmě projeví i v tržbách společností, které budou zažívat horší časy. Fed hodlá zvyšovat úrokové sazby z důvodu vysoké inflace, která je ve státech nejvyšší za posledních 40 let. Zvyšování úrokových sazeb vlastně Fed chce takto zpomalovat americkou ekonomiku, která podle Fedu roste rychleji, než se očekávalo. No a třetím důležitým bodem ze zasadání Fedu je inflace, která podle Fedu je opravdu vysoká a není až tak přechodná, jak Fed původně očekával. Poslední zprávy z Ameriky mluví o tom, že inflace by dokonce měla být nad 7%, což by znamenalo, že Fed by musel úrokové sazby zvýšit drasticky, aby s touto inflací bojoval a dostal se tak vlastně na ten dvouprocentní inflační cíl. A zase okénko pro začátečníky, FED se vlastně tímto zvyšováním úrokových sazeb snaží, aby se z Ameriky nestala další Zimbabwe. Všechny tyhle informace ze strany Fedu vzal americký akciový trh velmi zmateně. A vlastně vidíme ty situace, kdy trh jde přes den dolů klidně o 3% a večer tuhle ztrátu vymaže a klidně skončí v plusu. Celkově si myslím, že investiční rok 2022 ještě bude velmi zajímavý, co se týče akcí a můžeme se těšit na vysokou volatilitu. Tedy, že trhy budou rychle růst, ale i rychle padat. Další a výrazně pozitivnější zprávou pro nás, investory, než je zvyšování úrokových sazeb, je ta, že jeden z hlavních brokerů pro nás, evropské investory, a to broker XTB, zavádí formulář V8BEN, který si nyní mohou jak stávající, tak budoucí investoři konečně vyplnit. Než si vůbec řekneme, jak tento formulář vyplnit, pojďme se podívat, k čemu vlastně tento formulář V8BEN je, a proč je pro nás investory důležitý a vlastně z čeho vznikl? Věřím, že většina z nás tady investuje i na americkém trhu, ať už to jsou ETFK nebo jednotlivé akcie. Nedílnou součástí investování do zahraničních akcí je vyplácení dividend, které jsou nám za vlastnictví těchto zahraničních akcí vypláceny nejčastěji kvartálně. Jelikož na to legislativa myslela, existuje něco jako mezinární smlouvy o zamezení dvojího zdanění, které mají zabránit, aby váš příjem z cizích zemí, v našem případě jsou to ty americké dividendy, byly zdaněny hned dvakrát. A to jak v Americe, tak tady v Česku. Výustěním toho všeho je vlastně ten formulář V8BEN, který má tomuto dvojímu zdanění zabránit. Po jeho vyplnění a podepsání budou vaše americké dividendy zdaněny pouze 15% oproti původním 30%. Což je skvělá zpráva pro investory, kteří do těchto amerických společností investují. Navíc je to vše automatické, opravdu vám už ta dividenda z těchto amerických společností přijde již zdaněná 15%, vše co vy musíte udělat je vyplnit a podepsat tenhle formulář V8BEN. Konkrétně u XTB ho můžete najít velmi jednoduše a to tak, že se přihlásíte do XStation 5, pak kliknete jen na můj účet, profil investora a můj profil a zde už jen vyplníte formulář. V rychlosti si jenom pojďme říct, jak takový formulář V8B vyplníte. V prvním kroku dáte, že ne, nenarodili jste se ve Spojených státech, nejste americkou osobou pro daňové účely, v dalším kroku jenom vyplníte státní příslušnost, zemi trvalého pobytu, rodné číslo bez lomítka, v dalším kroku jenom zvolíte zemi jako Českou republiku a předpokládám, že nevlastníte žádnou americkou společnost, takže kliknete za ne. V dalším kroku jenom zaškrtnete všechny tři checkboxy a úplně v posledním kroku vyplníte své jméno, příjmení a celý formulář potvrdíte pinem ze zaslané SMSky. Zabere to zhruba 10 až 15 minut a následně máte vystaráno a vše bude fungovat tak, jak má. Co se týče XTBčka a tohoto kroku, tak jsem za něj osobně velmi rád že se právě tenhle formulář konečně povedl zařídit pro nás české investory. Je to něco, co u XTB doteď chybělo a právě dělá to dividendové investování u XTB daleko pohodlnější. XTB samozřejmě ví, že k pomyslné dokonalosti mu ještě chybí zařídit frakční akcie. To znamená, že si nemusíte kupovat celé kusy akcí nebo ETF, ale můžete si klidně nakoupit jednu desetinu nebo jednu setinu daného ETFka nebo dané akcie. Dle mých informací a právě komunikace s XTB jsou právě frakční akcie priorita pro rok 2022. Takže jsem rád, že tu máme v Česku takhle silného hráče na poli brokerů. S českou regulací, s českou podporou, který se snaží výjít vstříc nám dlouhodobým investorům. No a dále budeme pokračovat dalšími pozitivními zprávami a to jsou ty, že společnosti Apple, Microsoft a Tesla šly ven s kvartálními výsledky. A rozhodně bylo na co se koukat. Všechny tři tyto společnosti překonaly odhady analytiků. Vedli si velmi dobře a konec konců dvě ze tří těchto společností mám sám v portfoliu, takže se pojďme na ně podívat. Apple za první kvartál 2022 reportoval tržby 123,9 miliardy dolarů, což znamená růst tržeb o více než 11 z roku na rok. Apple tedy překonal odhady analytiků, jak co se týče růstu tržeb, tak co se týče zisků na akci. Když budeme pokračovat Microsoftem, tak zde to bylo velmi podobné. Tržby byly ve výši 51,7 miliardy dolarů, což znamená růst tržeb z roku na rok o 20%. A stejně jako u Apple, Microsoft překonal odhady analytiků, co se týče zisků na akci, tedy EPS. No a velkým překvapením byla i Tesla, která reportovala tržby ve výši 17,7 miliardy dolarů a obrovský růst tržeb z roku na rok o 65%. A stejně jako předchozí dvě společnosti, i Tesla překonala odhady analytiků, co se týče zisků na akci. Rekordní kvartál pro Teslu to byl i vzhledem k prodaným vozům. Vidíte, poslední kvartál více než 200 tisíc prodaných vozů. A byl to vůbec nejlepší kvartál v historii Tesly. Pojďme už k další velké zprávě a to je ta, že ARK Invest předpokládá, že do roku 2030 by Bitcoin mohl překročit hranici jednoho milionu dolarů. Slavná investiční firma vedená Cathy Wood vydala výhledovou zprávu s názvem Big Ideas 2022. Ve zprávě firma předpovídá, že cena bitcoinu by mohla do roku 2030 překročit 1 milion dolarů. Nutno říct, že Katy měla v historii několikrát, co se týče těchto šílených předpovědí pravdu. Kdy například ještě když automobilku Teslu nikdo neznal, ona na ní silně vsázela ze svým fondem a toto sázka vyšla a zajistila jí slávu. Uvidíme, jak i tahle sázka na Bitcoin do roku 2030 vyjde. Každopádně, kdyby to opravdu vyšlo a Bitcoin dosáhl jednoho milionu dolarů, bylo by to poměrně pěkné zhodnocení vzhledem k dnešní ceně. Další zprávy jsou ze streamovacího světa Netflixu a Disney. Obě společnosti, jak Netflix, tak streamovací platforma Disney Plus za dob nejsilnějších lockdownů hodně prosperovaly. Momentálně však obě zažívají velký tlak na cenu jejich akcí a jak Netflix, tak Disney jsou dole ze svých vrcholů o desítky procent. A to samozřejmě začínají využívat velcí investoři, jako je třeba legendární investor a správce fondu Bill Ekman, který za svůj fond nakoupil 3 miliony akcí Netflixu a stal se tak jedním z 20 největších akcionářů této společnosti. Ekman ve svém fondu vlastní pouze 6 společností, nyní s Netflixem tedy 7. Takže dá se říct, že si rozhodně koupí Netflixu, dlouho rozmýšlel a věří v to, že mu tato koupě vydělá spoustu peněz. Nezahálí ale i druhá společnost, a to Disney. Disney rozšíří svoje služby i pro Evropany a nabídne svoji streamovací službu Disney Plus ve 42 zemích Evropy, včetně Česka. Disney je momentálně tou největší konkurencí právě pro Netflix se svými více než 100 miliony předplatiteli. A právě si pravděpodobně tohle expanzí do Evropy slibuje nárůst řad svých předplatitelů o další desítky milionů lidí. Za mě osobně, jako akcionáře, tenhle krok ze strany Disney vítám a věřím, že tento krok se pozitivně promítne jak v tržbách Disney, tak následně i v ceně akcie. Která bude růst. No a dnešní video zakončíme nemilou zprávou pro české akcionáře. Společnost Outu bude stažena z burzy. A to z toho důvodu, že majoritní akcionář, a tedy i vlastník, společnost PPF se rozhodla, že společnost Outu z burzy stáhne. Současní akcionáři tak budou vyplaceni a dostanou 270 korun za každou vlastněnou akci. Kdy aktuálně se outučko obchoduje na burze za 268 korun na kus. A abych tohle video nekončil tak negativně, tak vám aspoň na úplný závěr ukážu fotku tohoto štěňátka. Takže to by bylo z dnešního videa vážně všechno. Pokud byste se chtěli o investování dozvědět něco více, budu se na vás těšit na mém Patreonu a na vás všechny se budu těšit u dalšího videa. Mějte se. Well, cash is Surplus cash around, I'm unhappy. I mean, I would much rather have good businesses than cash.